Ježinenky. Musíte se předtím, jestli je tam benzíňák nebo diesel. Že? Ježinenky. A tady je diesel. Teďka máš to sluníčko, že? Dum, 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 dum. Hokinku. Hore. Dum, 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 dum. Tak. Nahoře. Už bojíš zvenku? Jo? Jo. Kem. Hore, jo, jeden. Dum, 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 dum. Jeden. No tak, tylko jeden. Tak. A ještě dva ruky. Pugi. No, víte, jak je tu pusínku, to třeba Pavlínka. Zase.